rok 2020, co bude tak signifikantní pro ten rok? Co bude pro české shopy důležité, aby byly schopné uspět na zahraničních trzích? Pro české e-shopy, aby mohly uspět, nejdůležitější, myslím, kritéria, a tomuhle slouží tato konference, je, aby se nebáli. Aby šli do toho, zkusili to, ale aby to zkusili kvalifikovaně, to znamená, aby se udělali předtím ten domácí úkol, zjistili, co je potřeba lokalizovat pro daný trh, a pak hlavně nebát se a jít do toho. Pojďme ke Googleu. Jak může Google pomoct českým firmám při tom, když chtějí vstupovat na zahraniční trhy? Kromě toho, že máme k dispozici spoustu, dáváme k dispozici spoustu externích nástrojů, ať už začneme Google Trends, kde si zjistíme vlastně informace o poptávce na daných trzích, jak se tam vyhledává, jakým jazykem nebo jaká klíčová slova se používají. Tak potom novinka je vlastně Market Finder v našem portfoliu, což je taky zdarma a dá vlastně kromě informací hrubých dat, tak dá i velmi zajímavé insighty o tom, jaký jsou platební metody nejčastěji používané na daných cílových trzích, jaký jsou logistické zvyklosti, jaký jsou zvyklosti v customer servisu a spoustu článků o tom, jak lépe se připravit na tu expanzi. Vedle toho ještě musím zmínit portál Think with Google, který je plný case studies a insightů ze všech trhů vlastně střední a východní Evropy, ale vlastně celé Evropy a celého světa. To je perfektní inspirace pro české e-shopy. Možná ještě jedna otázka. České e-shopy jsou schopné uspět na tom trhu v rámci Evropské unie, ale jaký je tvůj názor na jejich možný úspěch mimo evropský trh? Dobrá otázka. Můj názor je takový, že máme tady silní hráči, který v tomhletom si vedou dobře. Teďka, když trošku odbočím od retailu, máme tady hrozně silné Kiwi, máme tady Avast, máme tady vlastně taky business, který se dělá online, product board a dokáže uspět v celém světě. U retailu samozřejmě není těch hráčů tolik, ale máme tady hráče, který uspívají na trzích mimo Evropskou unii a zase je to o tom to zkoušet a dobře se na to připravit, protože to, že je vlastně nějaká země mimo Evropskou unii, má jenom určitá specifika, ale lidi jsou pořád jenom lidi i na daných trzích. A proto zase se vracíme na začátek, nebát se a jít do toho.